Takže, Štěpáne, tady na tomhle bossovi, budeš stát pod ním, jo? Nehneš se od něho pryč. Ty, co jsou nejdál, pět hráčů dostane pylon. Ty budeš u mě, takže budeš za tagem se schovávat. Tak si řeknu, že se jdem schovat, budeš se schovat za ten pylon, který je tvůj. Jo, dobře. Potom bude volka, musíme vybíhat dokola, budeme ničit ruce. Uh-huh. A takhle furt bude, uvidíš prostě. Jo. Jenom se drž co nejvíc pod bosem a je to v pohodě. Ok. Podaj se teda na mounta. Na mounta. Na těch zelených se drž, jak jsou prostě. Falko si range, jo. Pokus se nespadnout. Dobře, už v pohodě. Ale ty si vem stabilitu a dávi si stabilitu. To. Ježiš, jo, dobře. Tak pod bose. Stabilitu si dej, Evi. Aha, mám. A když začne mluvit, tak se můžu pískovat, tak? Tak jdem se schovat za pylon. Au. Hupsla jsem si dolů. Ona vyšla takovou vlnu, kde tě blindne a pak mi vydává prostě je dobrý, ty jo. Za chvíli bude volka, ta dává IKáčko. A můžeš to otočit prosím tě, tak. Evi, běž víc pod bose, běž až k němu úplně. Aha. Volka, teď budeme obíhat dokola. Aha, mě to zabilo. No to tě. Pojď, tak. Já jsem stál pod ním, ale. No to nesmíš, no to je přesně. Jo, takže když se jo, ty červený čáry, já myslím, že mě to nezabije. Jo, to tě dá IKáčko, no. To je jediná věc, co tady může. Teď budeme zabít ruce. Jak vlastně můžu sledovat nějaký spektrum? Tady je to blbý, no. Tady je blbý výhled, no. To i Deninka si vždycky stěžuje, že má blbý výhled. A vlastně je to všechno a vlastně už jedem zase od začátku všechno. Teď už vím, že ta červená čára, když tam je, tak nemám stát pod ní. Jo. A tady v tom můžu stát teda, když můžu stát. Jo, důležit. Ty se nastavili tu, že jo? No, ještě můžeš až úplně pod bosem. Ježíš Maria, nejsem si řekla, aby jsi pod bosem. Já jsem se nechal vypenetrovat. Dobrý, tak budem dávat toho, budem spavat ten pylon. Kdo nemá to, kolegu na pylonu? Falko, Jsme tady s tím. Já se omlouvám, já jsem úplně jak... Myslím, že musím dát spíš nahlas. Ale prtele. Já tady mám díru. Máš v pohodě, to tě nevadí. Musíš schovat. Volka. Ty se o nic nestaráš, ty stojí na místě, dej se stabilitu. To je všechno, co potřebuješ udělat. Tady už můžem zůstat, že jo? Jo. Ty ne. Tady mystifikuješ. Jsme tu naskládaný tři kůka. Já. Jo, a někdo musí dávat EOK, sluch. Já budu dávat otevce. Je ve mně umřel sloupeček. Ty ta moje hlava nemusela skončit v těch kalotech. Kdo to leží tady? No, myslím. Ale tak se koukni, jak to vypadá. Česká stonožka. Popravdu, vy máte problémy, kucí. No tak máte větší koukám právě. Já nevím, jsem dobře? Jo, jenom můžeš aj víc doprava, ale v pohodě. Prava? A jak tady dal takový ten trojúhelník, tam jsem viděl, že někdo stojí, to nevadí? Tady ten trojúhelník. Tam stojí tank většinou jenom a vlastně aha. Já dávám pylon, takže já musím tam stát taky, jako trošku schovat se, vy. Jsem ztratil. Upa! Uf! Falko, ty to tam ještě schovat. Ještě, pasi. Dobrý. No. Myslím, že bude... Jo, promiň.
tady ani nejde použít ten orb power, nebo ten orb, co tě oživuje, ne? Ne, revive orb myslíš. To je škoda, to je škoda. Dobrej, jdech na fakár. Ježiš. Pardon, já jsem úplně spanikařila, vlastně jsem nevěděla, co mám teď udělat. Já jsem čekal, že bude velká. Dab skočil mě dole. Dabe, nezabíjej se. Jako někde jsem slyšel, že když skočíš dolů, tak tě ta volka netrefí. A? No na času jdu, mezi to ještě tu odrazí nahoru. Otázka je, jestli přežiješ ten písek. Co mama? Pojď Tyninko, pojď. Já se připravím, že vůbec, ale vůbec není lojo. No, jsi to prežil. Jsem si trochu hupsla tady. Aha, počkej, musím být zase poté. Pardon, já už ho otáčím, Škoď jste pravá, Evy. Já, dobře, promiň, Beo. Já mám, co mám si dělat s tou kuličkou na sobě? Jestli máš pod sebou to, jestli máš pod sebou plošku, tak musíš utýct od party, protože dávat pylon. Momentálně slepá teď. Já jsem byl asi moc blízko, no, a musím dávat dál. Ne, rozdínku. Zas to mám dostavit na sobě. Tebe šat party, Deni. Od party. Dobrý, ne, dobře to je. Co? Tady tam máme dva piliony navíc. Oh. Tak, nevědám se schovat. Ježíš, děkuju. Oh fuck. Ne. Vyskoč! Opa! 8% boss. I see you. I am dying. Oh, ne. Musíme zvednout F-ku. Jo, ono to je jinak čas. No, pak dostane enrage. Chce schovat. Na štve. Krucina. Ej, drní. Aj, zabijeme, to je jedno. Ještě stíháme. Ale jsi zavřená. Ne. Vidíš to, Deníčko? Deníčko, Arčičko, ty jsi normálně zastavěná dlažbou. Jo. Oh, bože. Vidíš to, Deníčko, kdyby jsi hrála Asuru, tak si tam udržíš na jednom prstu. Jsem se tam zase klapo celou potopíš. Je to si to lutnout. Tom bedna vypadá. Já jsem si to taky asi nelutla, že? Já si jdu ještě na ten quicksand, no to mě poser. Já ne, tady nějaká bedna. Ty vole. Nebylo ten quicksand. Tak oni moc ní není, abych byl, bych řekl pro tý bedně. Já si to jdu lutnout ještě teda, jestli můžu. Jo, určitě. A já si možná... Kam travel? Prism? Axis. Jo. Já asi nechci... Vždycky se vracíš na Axis. Aha. Běž jenom jinou cestou. Kde to se nemůže? Já vždycky zdechnu 3 vteřiny před koncem, to je děsně. Budu lepší než 3 ale vteřiny, ale to bylo dám jenom, to ještě životy jsem u tebe viděl. Tak teď potřebujeme nějaký cicka, co? Mhm. Mám si vzít ten feedback asi jo, co? Jo, máme skoro celou grupu mesmerů, můžeme mít takových feedbacků. Takže mám nebo nemám? Mám si. Máte si nějaký CTčka, když tak domůžete. Mám dvě. Mám tři. A něco na zbraně, vejď ještě. What the heck? Zresuje, najednou to pojď, pojď tady, nemusíš šupovat, tak tady. Ne? Můžeš teda i na drakovi, kdybys chtěl, jo, ale... Nebo můžeš tady...
po obláčkách. No, nějaký rychlokrus k tomhle bossovi. Držíš se na partě. Šetříš si srdcečka. Jak jsme šli tady nahoru, tak to půjdeme ještě několikrát. Půjdeme furt výš a výš. Jsou tady společní CCčka, ty se zakolují, až se budou dávat. Budeš mít special action button, který dává taky CCčka, dávaj si pozor, je to port. Takže tě to bude vlastně portovat. První patro je celkem v pohodě, tady nic není. Druhý patro jsou tornáda, do kterých bude muset skákat, protože tady mechanika, kde je vlna, která nás srazí a downe, pak nás zabije. Takže jak se kolnou tornáda nebo nahoru, prostě skočíš do malého tornáda klidným action buttonem, protože tě od stejně se bere. Mm-hmm. Pak jsou tady volný CCčka, to si dáváš CCčka jak chceš. Mm-hmm. Pomalu dáváš je pomalu, nebo prostě co máš, tak dáváš. Potom je tady velký červený tornádo na třetí platformě, který bude jezdit dokola, do toho nechodíme, to je instakill. A vlastně se držíš na partě celou dobu. Pokusím se přežít. Když řekneme bubliny, tak se jde do... Jo, a ještě jsou tady bubliny a tak jdem do rohu. Tu ulovíš mě vždycky jenom ve dvou rozích, tak musíš trefit. To je takový kolo, takže... V podstatě drž se na skupině. Drž se na tagu a budeš dobře. Jak máš nízko grafické, tak to taky nevidíš. No naplno. Aha, jiná liga. Tak, ty zůstal ten action button nejspíš. Jo. Je fialovej. Co mu použil, jestli to nevadí? Teďka nevadí. Teď jsou volný CCčka, teď dávej CCčka, který máš. I ten action button můžeš dávat. Ten prostě tady spadl. A pak bude split, jo? Až tady doděláme tenhle bar, tak bude split. Split. Když se od všech dál, ať nikoho nezabiješ. A zase na partu. Já jsem na někoho nabitnul. A mám jasný na toho, jo. Promiň. To je v pohodě, ať se healeři taky nenuděj. A půjdem nahoru. Zase opatrovíš. Tady to bude obláček. Zase budeme tady zavět vyspy. A červený tornádo je EE. Já jsem zvláštko trojku, ten Leap of Fate, a mě to vyhodilo úplně. To je hrozně skvělé. Pojď, tak asi pojď, ten... jestli stihneš, tak... Hlavně nespadni, jo. Tak to zkus to stihnout navrch, pokud to nestihneš, tak uvidíš aspoň fight z vrchu a bude to lepší. Ne, já si chci zúčastnit, kurva, jsem takový blbec, jo. No, tak u té trojky ten Leap of Fate, tak on je zvláštní tam jinam. Bacha na červený tornádo po cestě. Ano, ano. Jo. Jakákoliv červená je tady špatná. A tady už není jakoby nějaký skokánek. Do toho tornáda, musíš do toho tornáda bílýho. No. Do bílého tornáda a teď tam do toho, zase do toho. Nahoru. Zvedneme. Já jsem nestihl. Dobrý, zvedneme tě. Což u nás to stačí. A drž se na partě. Tady ve prostřed, tady chceš... Tak, teď jsou volný CCčka. Tak ty tornáda ti rušej to nabití toho special buttonu, jo, když tě trefí to tornádo. Jo. Proto se tady snaží stát jakoby ve prostřed tady toho. Tady chytáme v pitoma. Split. A zase na partu. Nahoru. Klidně tím action buttonem skoč do toho tornáda. Já si tam hledám ty tornáda, že do ní skočím a vlastně ten action button. Já to pochopím. A půjdem zase výš. Ještě zvedneme, to nám tady leží a jdem nahoru zase. Tak ono je to jenom, kliknu na ten jeho pattern. Teď člověk ještě musí přemýšlet, co to vlastně je. Ty tady potom budou dvě červený tornáda, tak se na ně dávej pozor. A potom na té třetí platformě bude jedno velký, který bude jezdit dokola a my se budeme vždycky držet za tím tornádem. Zatím, jo. Občas ještě to tornádo vynese nahoru, tak i když seš nahoře na tou bublinou třeba, co se chodí do rohu, tak to půl platí, jo? Ta vertikalita nemusí být. Modela. Tak nahoru. A když vyskočíš, tak glidí ještě. Zednu není budu. Musíme zpátky na partu. Společně CCčka, počkáme, že budeme mít action button všichni. Jo. A teď už tady vidíš to tornádo a budeme chodit za ním. Tak máme všichni? No. Nečkostět se z bossa do toho tornáda. 3, 2, 1, teď. A split. A zase na partu.
jsem takový žento. Do rohu. Hezky. A zase jdeme na partu na střed a zase za tím červeným tornádem furt za ním chodíme. Ne. Jak to počkej, já jsem točil do bílýho. No ne, jako to je v pohodě, toho můžeš skákat, jo, jenom potřebuji cedřit za tím červeným. Volný CCčka. Ono stačí, když se tak jako lízne to tornádo, aby... Ono dává IKčko. Co to bylo právě, víš? Asi jsem neviděl se vůbec. Ono je celou dobu jakoby naproti bylo, ty ven. Nevím, možná jo. Možná prošel bosem za ní. Za ní. Na chvíli, jaký výskrož. Jáááááj! Tak se Split. Zastav. Já tu lítám jak tramparáda, tyjo. No, já taky. Já někdy na zemi, prosím. Ne! Jo, tady. Do rohu. Skáču, dobře skáču. Třebu tam na... Upsi fix. Jak to, že to přežíváte, jak se dostanou do té... A bloga si dává? Už je to na to. A tomu nikdy tak nevěřil, abych to vůbec... Nahoru. Ale ty vyskočil. Teď už jsem... Co? Já jsem mrtvý. Já jsem vyskočil právě na normální tornádu. Umkl jsem na to. Tři, dva, jedna, teď. A split. Ježišmarja, denně, my furt běháme utíkej, stejně. Utíkej. 3% boss. Já jsem se zase ale všech cíknul taky. Po rohu. Oni ty ruce, že jo. Oni jakoby stanou na chvíli. Taky nemohu použít to. Je, tři z mý skupiny umřeli, ach jo. Kým to bude? Nevím. No, potřebuju dva pilony. Jo, já jdem. Já jsem okay. Tady, že jo. Tak jo. Oh, jo. Není to bude dobrý příští týden, kdy uděláme to srdíčko na tom, na Deimosu. To tady má to, co to máš na hlavě. Nestraš mě za srdíčkem. Vůbec o něm nebudeme mluvit a bude to dobré. No. Ne, Deni, příští týden ho uděláme, budeš dělat Black Kite'a. Tak ono to je nejlepší. Ono je to nejlepší, drží se u tanka a ten teď ti musí jenom zaručit Aegis. Nesmíš být teda ta, co šlápne do černý. What? No mám pětí brambor na hlavě. Oh. Takže já jsem jeden pilon, Wolf to druhý pilon, a kdo je třetí? Já. Jo, dej, dobrý. A ty jsi byl Quicknessa, ne, dej? Jo. Může jít někdo Quicknessu na tenhle fight? Ok, tak Falco půjde Quicknessu. To je všestranná osoba, to je hezké. Nebudu radši ptát. Jsem tak vysoká, ty vole, opravdu. Tak záleží vedle koho se postavíš. Ne, ty jsi větší. Já jsem Norn. Aha. Vidíš, teď já půjdu dozadu teď tam, já nejsem zvyklá stát. Já jsem zvyklá stát buď u Reje nebo u Debíčka, ale tak, nevím teď, jestli to byl Beowulf nebo Wolfton. A kdo to bude chtít teda bloknout na tom Kaitovi nebo toho tanka tím ohněm? Nikdo, odpovažte se. To nem já můžeš bloknout. Musí to budete tankovat, Norik, já to klidně pohyluju, je mi to jedno. Ale já tankovat to nebudu. Já to klidně odstankuju. Já to i nemám Dabíka dneska. Nemáš, no, Dabík se rozhodl, že chce healovat. Jo. Takže jestli umřeš, tak za to může on, protože je v tvojí grupě. Já si vezmu radši hýly pro sebe tady. Všichni si vemte své hýly, ano. Nějaký CTčka, pak na ty anomálky taky. A stabilitku dám svojí grupinci tady.
Nekříčkovi tady mimo a Wolfíčku. Kdo je můj? Já, jsi Nekříček, tady to vidím Nekro, já prostě říkám prvním začátkem kdyby toho. Kdyby to alebo jdeš tam. Já budu tady jenom někde na někoho dám Marku. Taky máte ark pozměděné barvičky, že už nekroušové nejsou zelený. To už je divý. A je to kvůli tomu, že jsi byl jinou klasu předtím. No, takže ještě páne, je tady, takže vlastně je tady kladím. Jsou tady tři pilony, máš action button, ten se nezapínej, ten se pěnou na piloni. Na piloni se dávají CCčka, nic víc s těma říct, nemusíš potom. Jsou tady ohně na 80 a na 60%. První se dává na značku, ty máš kolečko, takže první dáš sem. A potom druhý oheň budeš dávat sem na druhou stranu. Na ty dvě XK tam. Ten oheň, to se mi zase objeví na tom action betnu, nebo to někde? Ne, to se zneseš se a budeš mít pod sebou kolečko. A musíš tam dole. Už můžeš jako třeba na 82%, už tam můžeš jít pomale. A pak na 60%, třeba 2%. Můžeš jít dřív. Potom boss na 40% bude chargeovat první pilon. Na 30 druhý pilon a na 23 pilon. Jsou tady, může být k tobě namířená čára, odběhneš od party, musíš to třikrát přeskočit, nebo dostaneš damage, nebo jinak bloknout. Pokud máš nějaký blok, tak můžeš bloknout. Můžeš dostat blesky, to je kolem tebe takový kolečko, který bude bouchat, bude se zvětšovat. Zase musíš jít od bose. Těm bleskům hlavně budeš mít žlutou obrazovku, podle toho to poznáš, je tě zde žlutá obrazovka. Pak jsou tady anomálky, na ty se dává stun, až budou v ohni, který položíme na těch 80%. Ta anomálka v tom začne hořet a umře tam rychleji, než by se mi zabijeli my. Potom ji řešit nemusíš, už dál jen dáš stun. Na bosse se dává taky CCčka, to se bude callovat. Jinak asi všechno, držíš se. Nestojí ze strany, kde je tank. Jo, nestojí ze strany, kde je tank. Tank nevím, stát, jenom vím, že nemám mířit na pilon, to je tak asi všecko, jako fakt nemám tušení, kde mám stát. A budeš se držet na zedníkovi, jo, na timeshipovi, má spirálku, tak na té spirálce, která se hýbe, na té se budeš držet. Jo. Evik, to k tomu tankování. Tak to nějako máš stát. Tady vidíš, když se podíváš tady k tomu bossovi, když si stopneš sem, tak vidíš takovou čáru, co je u něho. No. Tak trošku doprava, aby ten koberec, co půjde, tak nebyl vprostřed tady tohohle kolečka, jo, tady takhle, ale byl trošičku... Tuto někde, já bych položil nejlepší. Potom jak položíš první koberec, jo, hází ho na tebe. Tak uhlopříčně, jakoby... Jdeš na druhou stranu, přesně tam, přesně na to stejné místo, jako tam, a položíš druhý koberec. Potom půjdeš na střed, pokud ten koberec už zmizel, ten první koberec, takže se na to místo. Pokud ještě nezmizel, tak stojíš jako na středu a potom se přesuneš na to místo zase zpátky. A takhle furt dokola chodíš celý fight, nic jinýho neřešíš. Nebo kdyby si potom chtěla, tak můžeš jít klikne svoje a udělám tanka. Já a jak jsi vyzkoušel? Uvidíme. Stejně Štěpán musí zjistit, co ten fight zhruba dělá. Tak, vy nezapomeň zapnout action button. Když jsem to zkoušel s tím... Já ne. A ty taky, jsi tank má. Já a dej si nějaký consequence, protože bude stavovat, že jsi vulnerable. Ano, díky tomu action button to bude stavovat. Já to nechci dělat. Ne, počkej, dobrý. Já se zamedituju tady a můžem. Už to začalo, takže CCčka na pilon. A vy ty jdeš pod bossa hnedka. Stabilitu, jestli můžete hodit někdo, pokud ne, tak budem držovat. Doč. Já jdu pod bossa, ale nejdu pod bossa. Takhle nějak. Ještě blíž můžeš ještě jít. Ještě blíž? Takhle. A nemáš... Ne. Jo, už mám. Čekaj. Teď máš, takhle. Už mám. Tohle ten? Ne, koberec, teď je koberec, teď jdeš na druhou stranu. Takhle? No, já ale jsi... na kontinu. Já se za to nemůžu! Já jsem GG, já jsem nevzal to, já jsem nevzal kuličku. Já jsem seděl na... A ty budu nezdvědět. Ne, dáme rychle no. GG, udělám. Byl to začátek a... To. Okej, tak čudlík hned jako připůl, teda jako... Ne, hnedka jak se spavneš, tak ho zapni.
Proč ho mám mít? Teď zapni. Nie, aj tank to má, aj piloni a tank. Hustý. Tak to jsou úplně nový rozměry tady, čověče. Někdo opustil. A CCčka? Někdo... Jo, on už to někdo pustil. Já můžem? No jako, on to ještě nepustil, ne? Ne. Jak jako, že obráceně než jak jsou marky, myslíš? Jo. Myslíš obráceně než jak jsou marky? Pokládat ty ohně. Moment. 5 vteřin a zbavno. Není, budeš to dávat ten koberec, budeš stát takhle jakoby k tomu středu a pak zrcadlové na druhé straně, aby to prostě nehydrovalo tu marku, nebo tady až. Jo. Jo. Bulldog se nikdy nestěžoval. Já jsem začínal na téhle straně, pak jsem zkoušel na druhou a pak zpátky. Tím, že tady se potom neobjevil koberec, ten zmizel, dávali se ohně a pak jsem začínal na druhé straně, aby se to jakoby přeházalo. Nebudu... Podle mě už tam FK má guláš. Já teď vůbec netuším, o čem... Takže ty první ohně pokládáme tam, kde Marka není? Jo, jako já, to bylo na mě! Takže mám jít z téhle strany. Okej, okay. Dobře. Oh, bože. Jdem. Jo, nějak to půjde. Já si zase tady zamedituju. CCčka na pilony, Evy mají něj zapili action button. Mám. Jo, počkej. A dodge. Jo, ještě blíž. Až pod bose, ano. Halo, všimni si mě, halo. Proč mi dává nějakou čáru nebo co? Evi, nemáš button za play. Má? A tak ho má za play ještě někdo jiný. Kdo mi dává ty blesky? Teď jsem si ho vypla. Jo, Štěpáne, vypni si special button. Kdy mám vypnout? Special button. Ten až... nesvítí nebo tak? Tady jo, se dole. Vůbec. Já jsem dole. Ale měl jsem za play ty, měl jsem na sobě, že ho tankuješ. Já jsem právě viděl nějakou čáru. Co mě tady v kurně strašně hituje? No proto, no hituje tě ty kuličky, protože jsme padali, protože jsem dole, že jo, pilony. Takže GG? Tady v tom... Hej, no už je veľa lidí na země. Vůbec ten special. Tak je to určitě GG. To je GG, ano. Jenom tank a pilon si zapíná action button, nikdo jiný na to nešahá. Já se omylem, no já jsem přepínal jakoby, víš, jsem si chtěl objet na předtím hudlo. Pohodě. Nesmí být uprostřed červený znak toho. Já to právě nemám na enko, no, já tomu není tlačítko, ale to je... Pohodě, no. Jen tam nesmí být jako v tom červený znak. Pokud tam není, tak je to v pohodě. Dám si pozor. Šurovny se chce čurat. Pak se jde vyčurat. Chce vyčurat. Víš, je to dlouhý fight. Dám si petku nějakou. Ne, do tý čura nebudu tam ještě pití. Tak Evi, máš za play action button. No mám. Dobrý. Ještě čekáme na zedníka. Já musím šel na ten záchod. Ne, dobrý, ještě jeden pokus vydržím. Tak. Kapající voda. A CCčka na pilony. Dej to koji. Necháš toho. Žádný moc tady nebudou. Dej. Evi trošku doleva. Ano, tam. Jo. Že jsi stůlmenej na tom Discordu. A už máš na druhou stranu. Jo. O? Počkej, ty jsi mohla blbě, vej? Ne, tam jak skáče, tam si stoupnu. Tam si mám stoupnout? Aha. Jo, jsi tam. Au. Au. Já to asi nechci zkoušet. A zase na druhou stranu jdeš, tam jak zpěla. Když mi mizí, já to vidím. To je teda provost. Ježiš, ježiš. A ten... Když mají kariéry, je to lepší, tam je kraj. Bariéry. Budou ohně, budeme pokládat to. Dáme na značku.
Aha, hezky, hezky. Jo, aha, no, ano. Nesmím. To budem dočovat. Doč. Nevím, ale mě tamhle ten rajt prostě baví. Já nevím, jsem dobře? Rada, nikdy nestojí tak, ať mají za sebou bohně, vždycky stojí tak, jak tam. Já budeš... nemám za sebou bohně, já spíš... A to nebylo na tebe. Ne, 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 na tebe. Já to nebylo na tebe. Anomálka u mě bude. Až bude v ohni, tak jí dát stůl. Byl brzo asi, ne? Dobrý. Počkej, jo, on ještě nevodešel ten oheň. Už zmizel, už zmizel. To trochu bolelo. Někdo má blesky, kdo máš do toho obrazovku, dabé. Procenta budou ohně. Teď půjdem na to, kde nejsou značky, jo? Na druhou stranu přesně to, tak, ohně, položit. Shit, ne, ne, tam mě to. Já jsem to posral, taky. Já jsem letěl za lidma, čo mě. CCčka. My se tady všichni rozlítli špatně, bude. Anomálka. CCčka na pilony. Ještě jeden pilon, potřebuji zvednout tu pilonu. Já jsem vyhodil všechny, co jsem měl, takže naschle. Dobrý. Heavy dodge. Tak tam teďka není, Evi, běž tankovat, musíš tankovat. Trošku potřebuju vyhýlovat. Vidím k tobě. Palon dole. Ne, já bože, to ještě máme skákat, bože můj. Já potom zdvihnout. No, ne, Volko to nemrtvý. Ale já jsem mrtvý. To je, mrtvá. Srdíčko, anomálka. A zoberte někdo ten, ten padající. Oh, do něj z pilonu, jak to zvládneš. Zoberte někdo tu kouli a k pilonu. Jo, jo, já nevím, co mi dává, nevím. Tam dole na pilonu. Já mám vlastně 10 stunů, ale nemám portál. Tak GG teda, nebo co? Zase jsem dostal pecku, ty vole, GG. Co čeho? Protože spadla koule. Koule spadla. No, dobrý. Už jsem se psychicky připravoval, že tam skočím do ohně a spát. Zase si zapnout action buttony. To ví, jak si tohle. Panečku. Já jsem si toho všimla. A dobrý vodítko, jsou tady ty X-ka. Proč jsi kolem toho pilonu a tady ty X-ka prostě, na ty se to vozí. No tady ty X-ka, tady ty. Jo. Proto aj to kolečko je na těch X-kách, protože to samý se hodí na druhou stranu. To je jednoduchý na tankování, haha. Tak. Jsem ready. Můžeme mít CCčka na pylon. Zapnout action buttony, zapnout, kde má mít. Dodge. To je otrava. Nemáte, no. Tak prostě není zvyklý hned přiběhnout k bossovi, no, tak... Omlouvám se. Ten koberec se vypříště trošku víc doleva. Ten, co si teďka položila.
Jasný. V tomto bude mi trošičku natěsno. Doleva. Jakože doleva, doprava, jakože takhle? Doleva. Pohodě, potřebuji zvednout na pylonu. Potřebuji healnout trošku. Oh shit. Do solidární jsem přiběhnul s těma bleskama. Do ohně za deprocenta, jo? Připravte se. Ohně, na značky. Já to nestihnu. Kam? Pohodě, Fka tam na místo. Já jsem zase u bose. On mi to zase hodil pod to, ty vrnil pod kolu. Ještě jedno si to chybil poslední bod. Ale no, tak mezi náma účel je to staknout. Tam už si byl na nás a proč tam z nás dles, ty tím ohněm. Máš tam místo, to chytneš snad nějak. Ty vole. Je to teda těsný, ale... Ale potřebuju zvednout, no. Je to těsný, ale jde to. Vole. Teď už odešel! Co to znamená, když já hodím jakoby skvěl, tak jo? Já už jsem to viděl, že odchází právě. Jasně, on znamená, že tam je deal. Co znamená, když hodím skvěl, tak hodím ho jakoby mezi vás? Ono to poškodí, ale ukáže to i cleansing bolt. Že si dáte do buildu. Ohně 2%. Čišmr, ještě tohle do toho. Já dám trošku to, dám se na jednu a na málku. Ježiš, počkej, pylony. Pylony? Já jsem zapomněl. What the fuck is this? Tohle je Mickey Mouse. Ještě tady tenhle. Ještě tady, trošku. Potřebuji zvednout na pylonu. Počkej, tak já odjdu dovnitř. Ty musíš dovnitř, Ty musíš zvednout DPSka. Ne. Tisíčka na bossa bude trvat. Jenom šipku. Vždycky jak dá ty ruce dolů, tak vyskoč. Teď. Aha. Ale. Prdele. Dělám dole. Obě dva pilony dole. Protože nemají healera, no. Že takhle ty plameny... Třeba bych zvednul taky na pilonu. No. Jo, ty tam se právě permanentně, proto se stakujou. Co je takhle? CCčka na pylonu budou potřeba. Mám tělo! Teď mě můžeš healovat, Evy. Třeba se neudržím. Zase CCčka na pylon. Tam už si můžete někdo stoupnout, tam už nebude kola, myslím. Třeba. Máme mrtvýho toho, takže někdo si musí dát pečovat. Já se stoupnu tady na pylon a pokusím se něco s tím dělat. Třeba zvednout. Ti bere životy, rej. No, tam je tam koberec. Koberec tam je. To je GG, ne? Někdo stoupnu, zedníku stopni se k pylonu. Já jsem dala GG, už mě to nebaví. Aha. Není lepší je ten Scorch na tohle. Protože má 50% a půlka lidí stejně byla mrtvá, takže... A ty ohně tady jsou fakt všude, fakt pro ty koule, tyjo, to skákání, to dyšší. Já myslel, že zmizí už po nějaký době, to jsem udělal blbost. Kdybych to dal chytře, tak jak mě to odfouklo, tak se nemusel umřít, no. Teď už vím, že tam prostě budou a... Není to až GG? Ano. No, je to teda makačka. Ty ohně musí být fakt na těch, ty první na značkách, ty druhý... A to můžu dát oheň na oheň? Ano, to mají být oheň a oheň. Aha, tyho, já se snažil tomu vyhnout vždycky, že... Ne, oni mají být na sebe. Jsem říkal, ty ho položíš, až dodržíš toho pryč. Je takhle. Vykoní se na toho skorče, je to lepší, je to jednodušší o něco, aby se to naučila. Dobrý, já to budu dávat tam, kam to dáte. Ale nebudu tam mít stabilit. Ale jako omlouvám se, no. Stačí na tom, jak se to jmenuje, Trial of Anguish.
Ale já když jsem to zkoušel na tom Chronomancerovi, když jsem si udělal to heala, tak jsem tady hrozně vykapal vždycky. Jo, celý skor... budu čistit o tu, vulnerabilitku, no. Budeš? Čistit to budu, budeš? Budu, no, já, no teď si právě, teď to říkám. A vem si portál, protože když položíš kobere, tak se můžeš portnout portálem jakoby naproti, bossovi, tam kde potom budeš stát. Tam musíš to přebíhat třeba. Tady, tak teřinku, mě to bude chvilku trvat. Tak já si jdu pro pití a takhle zatím. Jo, jděte se vyčura, nepotřebujete ještě. Tak skočím taky WC. Já jsem si chtěl objevat nikdo, ale Globus zavřel už, no. Pod dneškou mě bude FK nenávidět. Au. Jako objednávky, víš, nevím, ne, já jsem taky na tom, jako tam není jednoduchý to healovat, protože jsou všichni, hlavně ty pylony jsou od sebe. Opravdu jako... No ty nikoho nehýluješ, jo? Ty se stáváš v utankování. Já vím, ale jako druhý healer. Jako druhý healer jsem nikoho nehýloval, takže... Máš se healovat sami. Koukám, že ten Guardian, jakoby, jak ho hraju, tak on taky vydrží takový ty... Ale takový ty instakill věci, to ne, no. Ale jinak jakože vydržím, no. Když po mně někdo takhle střídne, nebo tak. Já nevím, myslím si, co se mám počkat, takže já jsem si vzít tady tanka a musím mít 1361 toughness je dobrý, stačí to, my se to nechce předělávat. To máš víc jak já. No, tak dobrý. Já počkej, já tam hodím nějakýho givera. Asi to ještě raz. So... Guardian tady má i něco, že Signet of Mercy improves concentration a revive energy downed ally, taky dobrý, ne? A to tam dám. Já nemůžu za váma, aha, jo, no je dobrý, v pohodě, ježišmarja, zapte mě. Že to, co jsem tam měl předtím, tak k tomu bossovi moc nebralo, no, tak tam dám tohle. Už běžím. On jako, ale... zkoušel toho Dragon Huntera, tyvo, no. Ono tam za něj vyboostit je taky umění docela, tyvo. Čemu je ta koncentrace, jakože ten stat? Prodlužuje buny. Aha. To je pro healery, no. Další buffy. No a pro Quick DPS a kondy, on jakože buny a hento. A jako buff se počítá i Aegis? Aegis? Ano. Není kondy expertise, nebo jak se to jmenuje? Albo je možno expertise, hej. Ne, to je jenom na buny, no. To je jenom na buny, no. Proto je to na healer readlech. Nebo a to je minimálně na guard, jak se to používá. Tam tu. Tapni si action button. Mám. Můžeme jít. Tak. CCčka na pylony. Doč. Můžu stát na tom, to jim dobře? Nebo jsem blbě? No ještě trošku doleva. Takhle? No takhle můžeš stát, tak hladě. Ježišmarja, já se zase musím odzat. Ještě jak mám ten skill stand your ground, tak to prý taky dává stabilitu. No dává. Kolika? Pěti lidem? Všechno bude na 5, tady z Guild Wars. Jsou i na 10, Prelogue Anguish je na 10. Myslím, že je ten Potion, který házím na Harbingerovi, taky na 10 dokonce. Jo. Za 7% bude ohně. To je často ultiny, jo. Tak to je tam pořád, nebo není? Jaká to je tam? 3% ohně. Ohně. Ty děláš Mickeyho teda, jo? No konečně jsem to pochopil, hej. Mám radost ze sebe. Mám radost. To je dobrý. To je vždycky doč. Doč. Tohle jsem nepochopil. To je ve prostřed. Vždycky, když doděláme tyhle CCčka, tak on se pak chargeuje jakoby oprostředka ten boss a odhazuje a vidíš, jak to nabíhá. Ono takhle s tím vyhýbáním a tak, já nevím, jestli to mám nějaký problém v hlavě, ale když to někdo řekne, tak já to neudělám. Ale když to ten člověk neřekne, tak já to udělám. Tak co, nevím, poznáváš rozdíl? Jenom v tom... Anomálka u mě. Tohle je taková... Evička může ještě potom házet trošku dělej od toho středu. CCčka na normálku. Nestoj tam. Já tě dlouho ještě tu normálku, ty vás. 4% na ohně. Jo.
kudy mimo značky, ale já mám blesky a musím sem. Jedna... Poušla do kotníku. Ohně. A asi si na anomálku, po co mají. Dobre. Já jsem se lekl tý cihlový tý, to je Ravena vlastně. Na fuck sake. Ne. Dal jsem to. Potřebuji zvednout, potřebuji zvednout. CCčka na bossa. Se líbí ten tvůj Asura, help, Harry. Aha, mám to. Help. A jenom teďka, jak jsi šel na ty předchozí koule, tak to je docela nebezpečný. Tam když nechceš plnit, tak ti to zabije. Tam to druhý se chodí před healy. Proti lehlý, abys nedostal pak damage. Ale tohle se dá taky. Jakože jít pro kouly a dostat ještě k tomu skoky, to bylo super, no. Dostal, máš? Okej. To. Vidím, že jsi na půl, tak teď vůbec nám, jo, dobře. Za 5% bude chargeovat. Vždycky, jak bude, prvně bude chargeovat ke mně na pylon, ještě páne, vždycky se postavíš na ten pylon, kde, kam on chargeuje, protože tam bude stabilita. Já jsem dostal blesk, zrovna jsem se portnul. Tak, bude chargeovat, za, charge, bude chargeovat. Aha, to jo. Tak, chargeuje. Za ten tu kouli jsem tě udělal. Dobrý. Tak na partu, CCčka na anomálku a stabilitu. Domůžete. Tak. Teď pryč z toho střed, do středového kruhu, bude dávat CCčka zase na pylony. Tu anomálku zastunovat, jestli můžete ještě rychle a teď na pylon, teď pylon. Co se stalo, já prolít skrz toho bose. CCčka na pylon, musím skákat. A já jdu zase teda tankovat tam, jo. Kde jsem... Tam, kde jde tankoš normálně. A teď už tě nemusím řešit, protože ty už tam nejsi, takže já si můžu stát teoreticky jak chci. No, nechceš si stát uprostředka, že jo, protože tam budeš mít ten koberec prostřední, že jo. Jak prostřední? No, protože když budeš stát teďka na prostředku, tak bys si tam dala koberec a pak si budeš dávat ten pravý, že jo. Chargeuje. Zase půjdem na partu. Uvá, kde chlap pod sobě, ne? Na partu. Bacha, je tady furt ten. Na stabilku. A jdeme zase k pylonu a budeme dávat CCčka. Wolfe, ty už si můžeš vypnout. To, ty už si můžeš vypnout. Taky jsi tu mimo Evy. Anomálka na druhé straně, bože. To si mám vypnout? Ne, ty ne, ty jsi ne. Ty ne. A už můžeš jít zase tankovat to. Já potřebuji helpnout tou anomálkou na druhé straně. To anomálku musíme. Jo, ono to ještě. Teď zase na partu, kromě Fky, ta se tankuje. Anomálku. A když jde ta anomálka do ohně, tak si nemusíme Musíme jít dát CC na bose a charge na poslední pylon, zase k poslednímu pylonu. Musíš si všímat denní, musíš jít dát CCčka, aby jí to ubíhalo. To má blesky na partě. Stabilitu. A teď všichni pryč z kruhu, kromě Fky. Počkej, na oheň, no, to je jedno. A vy běž tankovat zase na to místo, zase běž tankovat to. No běž, už běž na to stranu, Evi. Běžím. No jenom nám nesmíš dát koberec, že jo? Já se omlouvám, já vím. Pohodě, ale mě ho nešlo proběhnout, tak jsem se snažila. Ano, Malka se bude spavnout a půjde směrem k bossovi, až jak bude v ohni, tak i dát CCčka a umřet. Ty vole, já jsem dostal lagy nebo něco prostě. Dobrý, to je support. Tak CCčka na anomálku. Prosím, vlastně mi jako DPSka, blesky jsou na partě. Nero, nevím kdo je Nero, ode mě pryč. Ok, dobře. Anomálka půjde zase do ohně, tak zase zabít. Jako DPSka řešíme jenom anomálku, co bude od, směrem od nás, tak to musíme zabít, jinak to, jinak. Tak to má blesky a kakče, tak...
to já použiju, hej, dobře. Máte pravdu, ten skorč je lepší, no. Mám ho taky líp v prstech, že jo? Tím, jak máš ty bariéry, já si myslím, že to je tam, že dostaneš damage a že to zničí jenom tu bariéru, ale pak ti to nejde do životu. Možná jo, no. No. Krásný. Nikdo to dobrý, ty vole, už to no, tak teďka chcete i čestku nebo pětku? Já musím zamknout stavbu, víš? Na chviličku. Však mezi tím se domluvíme. Jo, já jsem nekrát zpátky. Já jsem možná vyjat za pětku, ale... Taky budu muset vybrat bednu, tak nebo? Tak jdem pětku, no ale tam nemůžu mít healer. Máš autoloot? Já pojďem healer. No, tak to... A kde mám... Má někdo jiný pushera? A kde mám počkat? Mám tady zůstat, nebo? Nedivem do aerodromu. Dveře nad minimapou teďka už můžu. Jo, dobrý. Já jsem teďka zpátky. Můžu zjít heal, nemám pushera. A zůstat na quick na se. Ok, já se půjdem toho pushera, no. Takže... Půjdem pětku, no. Takže jdu heal teda? Jo, asi, hej. Takže ještě jednou quick na se potřebujem. Já ho vezmu, já můžu, tak dab vezme, tak dab vezme. Dab mám healovat nebo? Healuješ. Ok. No, uvidíme, jestli aspoň za tu hodinu dáme 10 minut. A 10 minut není tak strašná. Je přímo příšerná. Ve dvojce je kdo teda, klikne se já jenom? Ve dvojce by měl být Falco. Oh. Okej, okay, tak já se dám na toho virtuóza to. Jo, pět, dej se, jo, určitě, protože to máš. Tady je to mnohem lepší kondy, výrazně lepší. No. On jde lepší, tak v tom případě morfujeme. A dajte si čo najvíc, tafne si světě dať tanci. Tady všichni nadají. A žádný stuny, půly, žádnou stabilitu si nedávají. Žádnou stabilitu, žádný rooty a daisy, nic takovýho. Ať se těch tormentů zbavíme hned. A pokud můžou, tak jsme tady dva virtuózové, jak bude od party ten torment, tak ho prostě hrají prostě ho zbursti. Nějakým F-kem ho prostě tam naši, ať tady není. Tak já si to teda tady. Pozor na volky, pozor na kosti, na kosy, pozor na platformu, která bude padat. Pak tady prodává. Ještě pamatuju. Kdo tanko je druhej? FK a ty myslím, z té tance. Jo. Si na začátku kolneme a pak to budeme přepínat na cooldown, ne? Mhm, první dva si kolněte a pak to dávejte na cooldown, no. Jo, asi vlastně. No první stačí, ne? Jo, druhý bylo. No, ty nebudeš mít to, že jo? Ty nebudeš mít cooldown, že jo? Když budeš jako druhý tank, tak to přepneš a FK nebude mít cooldown, že jo? Mhm. Takže ona nebude vidět, že to má rád. Já většinou BO to bral většinou jako první a... Zhruba na 89 nebo prostě, jak se objeví Tarman, tak to měníme většinou. Tak počkáme, ještě přijde Štěpán, vysvětlíme mu bossa. Kdybyste viděla, jak mi spí kočka na noze, je táhnutá přes celý stehno, jak je dlouhá tak široká. Natažený pacíčky a obou stran. Nejseš mrtvá? Nejseš. Chceš říct, že spí jako na větvi, jo? Ano. Máme tam nějaký marky, ať se podle toho můžeme orientovat. Já nevím, jestli mám tam patel, mám. Počím si prevodu ještě. Thank you.
Rampager si... Sinister... Rampager, Sinister... Sinister... Já jdu ještě do PC. Stavby vedou si ještě tady, ne? To si stíhám dojít do lednice. To bych si mohl chyt ještě uvedit, když je půlka. Jua. Kam že šel Štěpán, nebo co? Tam čít stavbu. Zavřít, ano. Aha. On na ní dohlíží totiž. Jsem tady. Tak jo, tak se připoj do raidu, dostaneš rychlý briefing a může půjdem na to. Griefing to bude taky no. Můj pes dostal zadarmo fotbalový míč, nějaký děti ho sem kopli, tak říkám jako, že vůbec nebudu vám volázet zpátky, jsem zlej tyhle. Tak nachystej si raptora. Jo počkej, raptora. Tak, tady od středu vidíš běhat takový Tormented, tady běží. Tam běží Tormented. Je to vypadá to jako golem od Nekromata. Ten nesmí umřít na partě. Od toho máme pushera, který odpušuje. A dá, pokud umře na partě, dá nám strašný kondice a bude to bolet.
Takže, takže nejlepší, aby se odstřelil a potom se zabil, zabil někde mimo partu. Platforma se zmenšuje. Jsou tady volky, které dávají IKčko, jezdí, jdou vidět na mapě. Vždycky jedou z jedné strany, pak zase odinut. Vždycky je tam místo, kde se dá, kde se tomu dá vyhnout. Takže to musíme kolovat, máme tam podle značek, takže půjdeme buď na kolečko, na šipečku, na čtvereček nebo na srdíčko. Boss je vlastně ten Soulless Horror. Půjdeme potřebovat CCčka na něho. Bude dávat takové plošky. Z té, co bude u něho nedodžujem, protože ta, co je vnější, co dá hnedka potom, tak ta bolí mnohem víc. Ty flashwormy, těch si vůbec nevšímáme. Nechceš mít žádný stuny, rooty, stabilitu. Daisy, nic takového, abys nestunul toho tormenta, aby ho náš pusher mohl odpušovat, ale my ho můžeme zabít. Jezdí tady po tom kosy, po platformě, ty ti mění boony na kondice, takže těm se taky chceš vyhnout. Všechno, co vidíš, tak tě bude bolet. Všechno, co vidíš, tak tomu krát, se vyhní. Ok. Až na healera. Tomu se a dík za info. A stojíme na partě, nestojíme před bossem, protože dává strašný pecky. Jo, stoj na... Na tagu. Na tagu, hej. A tady musíš na raptora na začátku a skočit raptora. Můžem... A to bylo... Odvážně. To bylo YOLO, takzvaně. Cukře, myslím, tankuješ. Tankuju. No, ale to otočil od partu. Volka na střed, na střed. Na střed musíme. Tohle je jediná věc, co tě tady dá snad. A zeď, co jsi viděl. Ještě víc na kraj ho tahněte toho bossa. Volka, musíme na kraj. Trdíčku. Mhm. Takže... Mami, jo? Jo. Loď. Jde na nás kosa, pozor. Musíme se jí vyhnout. A jo. Torment na partě, odstřelte ho a zabij Tormenta, než přijde. Dobrý, já jsem ho tam odknul. Další kosa jede, volky, nastřed, neuhýbat, pohoda, neuhýbat. Můžu? Jinak. Mám tři už, no, mám tři. Volka jede, jsme v pohodě. Torment, ak máš ještě Torment. Jak to ruto, fuck. Pryč, volka. Musíme až na srdíčko a ke kolečku směrem. To musí odstřelit až úplně mimo, jakoby tu platformu. Ak máte CCčka rooty na abilitách, tak ji nepoužívajte, prosím vás. Torment na partě, odstřelit a zabít. Můžete použít až takhle. Zabít. Vonku, hej. Volka, přesuňte se. Volka. Měrem ke špičku. Ke kraj, na střed. CCčka. Jeden tank je mrtvý. Takže GG. Já šel za tebou, jsem zložit tam jakoby je safe. No, on zmizel zrovna ten kraj, to. Aha. To se já na to nespomněl. Já když budou CCčka, tak tak ty volky zmizej. A taky můžu odpinkávat ty tormenty tím jedním skillem. Ano. Jasně, ale musíš to odstřelit. No, musíš to když tak odstřelit tím směrem, kam to odstřelí náš pusher. Mimo plat. Takže lepší na to nešahat. Dobře. On se o to postará a my to potom burstem a zabijeme to. Je tady lepší kondice, protože neburstneš na partě ty tormenty. A tak já to nestřílo po vás. Můžu loknout aspoň tady to vlouží, takhle když jsou mimo. Pojdi si skilly a u čeho máš ten Daze nebo Root, tak to... Root, hlavně Root, jako Daze až tak nevadí jako ten Root. Ano. U jednoho jenom. Tak ho nepoužívej. Nebo si to klidně, i kdybys měl menší DPS, nevadí, prostě ho nepoužívej. Ten skill tam má to jakoby to CCčko, no, právě. Až tak ho použij až keď vidíš, že je vonku. Až pozbude mi to. Tu modrou, prostě. Tak na kraj tankovat, na kraj. Nedodžujem z tohohle, protože to větší bolí víc. Volka jede na střed, ke čtverečku musíme. Zvedáme. Volka trošičku doleva, zaposledem ke čtverečku víc.
Vacha bude mít padá, kraj. Padá kraj. Beru, jo? Jo. Nějaký hily taky dávat můžu. Volka, jdem na střed. Torment, odstřelit a zabít. Zabít Tormenta. Neuhýbáme z tohohle. Zvedáme. Volka je dobře. A mám tři já už. No trošku doleva. Torment na partě, Torment na partě. Zabít. Volka pryč, k srdíčku až. Nebo podle možnosti. Torment na partě, odstřelit ho. Nějak to dorku, je. Yeah. Jdem pryč, stejně jdeme pryč, pryč. Šerem k šipce. Můžeš brát, už je to na cooldown. A jak to jsem? Za chvilku CCčka budou CCčka. Musíme dát, jinak wipenem. Nedodžujeme z tohohle. Vaka Torment. Volka, na střed. Pozor na tu kosu. Vacha na kosu. Torment, odstřelit pryč. Já jsem ho odstřelil. Pryč, zabít Tormenta, než se vrátí Volka. Na střed. Kosa, pozor na kosu. Máš 4 vteřiny. To je od GG. Pardon. Já myslím, že tam bude místo, já se omlouvám. GG teda? GG, pořád nám tank. Tady potřebujeme dva tanky. Já myslím, že tam bude mezírka, ona tam nebyla. Omlouvám se, to byla moje chyba. Jako můžeme zkusit CM-ko, tam ty volky údajně jsou menší. Že ta platforma padá rychlejc. Na to nemáme Nevím, či máme úplně DPS na to. No. Či? Já nevím, jako... Není na to DPS. Já jsem spoko. Takže ne. Tak, ready dejte. Ty máš taky tou armored ray, ne? V Raptora. Skok. Jo. To jsem jak barevného. A, chtěl jsem dát ten štít. Nedočujem z tohohle, protože ten venkovní volí víc. Ale furt můžeš dočinout v tom kruhu. No, ale vyletíš ven a bude tě to ještě jít zvolat. No, já dočuju směrem k bossovi. Přesně, taky. Stojím na kraji a dočuju mě. No a hlavně nedočuj tebe. To už jsem zjistil minule. Volka. Dostane, nemůžeme dostat. No, trošku okraje se posuňte, kdyby to zase spadlo. No, jede proti Volka trošku na střed, jen trošku na střed. Kosa, pozor, kosa, zvedáme. Torment, odstřelit Tormenta pryč. Zabít Tormenta a posunem se pryč. Jdeme ke kolečku. Zvednou tanka. Torment na partě, odstřelte ho pryč, Torment umře na partě. Umřel na partě, mám pocit. Na střed. A půjdeme směrem ke čtverečku. Jo. Nebo už teďka můžeme jít k šipečce půjdem. Torment doprostřed. Zajď na kolečko. No fuck. Víc ke kraji dotáhněte. Jestli jsi mě to hned vzal? Aha. Torment, zabij Tormenta. Na druhou stranu. Jdem pryč, jdem stejně pryč. CCčka. Jo. Jinak wipenem. Volka, musíme to
Musíme na střed, na střed, na střed, mezi ty červený kolečka. Tam se vleze. Tady zrovna. Zabij Tormenta. A půjdeme na šipečku, k šipečce půjdeme, k šipečce. Nestihl jsem to. Na šipečku jede zeď, víc na střed trošku. Nebude, nebude tam. Neru, ano? Torment na partě, odstřelte ho. Ne, nerutujte ho. Zabij Tormenta, zabij Tormenta. Volka, jdeme směrem ke čtverečku. Tormet na partě. Pryč, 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 pryč. Na střed volka. CCčka, CCčka musíme. Máte na dálku, musíte dát CCčka. A zvednout tanka. Není to žít, to potom. Kosa, Tormet na partě. Stůjte na středu, kvůli volce. Zabij Tormenta, zapte toho Tormenta. Pryč, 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 posuňte se. Tak zajebalo tyčko. Kosa nebo něco možná tam. A tak je mrtvej. Takže GG. Jede volka. To je jedno, stejně máme tam kam tvýho. 40%. Je. Tak už. Ten tvůj raptor má nějakou velkou hlavu. Je! Ne. Tak GG. Nebyl ready. Já měl v ruce cigaretu, ty a uměl jsem na klávesnici šáhl. Sorry. To nebylo v plánu. Jsme skočili dolů. Jsme viděli jenom ten kratěvčký skok, jak to tam. Už takový malý skok, jo, sorry. Já jdu radši o kus dál. Nebo radši na kus. Už ty kamelky jsou tak dobrý. Já si to jinak nahrávám a pak se podívám, tyjo, co mě tam kolikrát zabil, abych se na to dal pozor, no. Tak, jdem. Občas není na výběr. Víc ke kraji natáhněte, 10 minut. Volka na srdíčko hodně, hodně to kraj. Volka, volka. Čepáno, posuňce. Pardon. Beru. Padá, spadá kraj. Curbu jsem se tomu vyhýbal, tak si do toho musím. Máš to úplně oddálený tu hru? Jo. Volka, volka. Směrem ke kolečku. Počkej, jak úplně oddálený, není tady nějak nastavení FOVčko, nějak víc, jakože? Tormet na partě, odstřelit. Se pryč, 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 možná na partě. Ojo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 j
check. Torment na partě, odstřelit. Zabít Tormenta. Trošku se posunout. Víc na střed. Monster is taky OK. No. Kosa jede k nám. Tormet na partě. Ale prdele. Volka, OK. Jdou CCčka, posuňte se trošku. Koukám na tu volku, která není OK. No ona zmizí, při CC, jak jsou CCčka, zvednou tanka. Volka, ale jsme dobře. Já už mám 5 staků, takže mě to dost bolí všecko. Tormet na partě, odstřelit. Nerutovat, nestunovat. Já jsem si to Pryč, Tormet na partě, půjdem se k šipečce. Ona jde po mně, proč je po mně, jsem to nemačkala. K šipečce, musíme zvednout tanka. Ne, tank mě...
Já sněla se staku, aniž bych to mačkala. Ale to si musíš hlásit, abyste si to přehodili. A... No, hlásíš to na první a pak má, pak si... No možná jak downlo něko, downlo cukríkači? Ne, já dál... jsem právě downla. Že se vzdálo, že mi to přebírá úplně to, já ji to seberu a v zápětí mi to sebrala Fka. Že měla hrozně moc staků. To bych ani nemohla mít tak rychle cooldown přece. Ty se musíš těšit na ten tábor, co je vy. To teda. Učičák. No jo, černobílej kočičák. Žádný stony, žádný ruty na toho tormenta. Ať se může odstřelit a zabít. Nelez po mně, ty jsi hodně černá. Nechybí nám jeden quickness? Já nemám. Nemám zůpora pěkně. Já třeba quickness to nemám, stojím skoro na partě. Karu. Co jsi za partu? Cože jsi... Nevím. Jedničce. Teď je tam cinkla, ale... Není tam jednička. Já dávám. Dabyňa byt kopáca. Já dávám quicknessu. Aha. Co jednou daba. Volka jede, musíme jít na srdíčko. Torment, odstřelit tormenta. Nednerutovat ho. Zabít, zabte ho. Vem se, monci. Toru? V pohodě. Řekni mi jo, já určitě... Tormet na partě, nefírovat. Nefírujte ho. Dejte mi teraz, prosím vás. Vem si to, jakmile ti spadnou staky. Zabít ho a jdem na střed, jdeme na čtvereček. Staky, na čtvereček. Jo. Na kraj hned, pojďme, prosím. Na čtvereček. CCčka, budou CCčka. Jo. Tormet na partě. Pryč Tormet na partě. Oh, fuck. Polka, trošku víc na střed. Na střed a budem na čtverečku, pořád na čtverečku. Uh-huh. Push her down. Ok. Pozvu se pozvedat Tormet na partě. Odstřelit ho. Fka dole. Zabít, zvednout Fku. Doufám, že stihnu dojít. Volka, musíme hodně nakrýt na šipečku. Ty kráso. To bylo. To bylo na ninju. Tohle byla nejnechutnější volka asi, co jsem viděl. Takže můžeme zase GG. On to vzal ale potom, tyjo, já jsem se tomu nemohl vyhnout, buď jsem mohl spadnout. Jo, to bylo pozdě, no. Tam byla jedna jediná šance, kdy to šlo proběhnout. To bylo těsně na ty šipce. Tam, tady ta volka byla fakt hnusná, jako. Obřádně to baví. já jsem se portnul do volky hlavně. Jo, tohle jako tenhle venku moc nechodíme, takže my ho jako nemáme. Jako celkově, víš ty rajdy, že ty. To je super. Wow. Oh. Vem to k zdi. Aha, okej. Teďka jsem dapet, pojď. No, ten první si myslím musíte konout. Stojíte tady, co jsme, volka. Máte na ten kraj, kde padá? Jo. Mám tři... Volka, ano. Volka. Další zase, volka, zase. Zpátky odkud, nebo tam. Kloce, já tady s váma budu a ještě vás healnu, co je na to? Tormet na partě, odstřelit ho. Zabít Tormenta. Volka jde... Volka, jdeme na čtvereček. Na čtvereček se posunou. Tormet na partě. Zabít Tormenta. Vezmu si to jako nemě zvědí taky, jo? Pryč, Volka. Ok, nice. Já jsem v pohodě.
Beru. Tornmed na partě budou CCčka. Padá kraj, zabijte Tornmenta a CCčka. CCčka a půjdem pryč. Půjdem na šipku? Na šipku, půjdem na šipku. Já myslím, že jak měl ti spadnou stavky, jo? Čipečka by měl být v pohodě na bolku. Tornment na partě. Ne! Okay, zabte, to zabít, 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 zabít. Bacha, bacha zleva volka, ale je dobrá. Trošku, dobrý, dobrý, dobrá, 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 dobrá. Kosa jede na nás, pozor. Já jsem zeptal, ty volky vždycky jedou z jiný světový strany. No, Tornment na partě, Tornment na partě. Nek, musí pryč, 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 někdo mnou mobilize. Na kolečko, jdem na kolečko, na kolečko. Jo, tak srdíčko, dobrý. Ona jsem z volky. A ku kraju chodí věc. Jo, ne, běž na to kolečko, na kolečko. A ptal jsem se. Tak ne, tak srdíčko, srdíčko, CCčka, CCčka. Jo. Mami. Nemám. A zůstanu na srdíčku. Kosa jede k nám, pozor. Volka trošku na střed, jak vás zabije a Torment. Torment. Torment na partě. Zapte Tormenta, zapte toho Tormenta. Ak má někdo push, pušnit ho. Ok, nice. Kosy, kosy jsou na partě. No to bolalo. To říkám. Jsi mi teda říkal, že nepoužívá to ohrazování, ale já to půjdu. Ale i keď vonku můžeš. Tormet na partě, Tormet na partě. Volka. Zabít, zabít ho, zabít, zabít, zabít. Ne, ne. A pecka. Konečně mi to nezabil. Volka. Trošku na střed se posuňte. A zpátky, odkud jsme přišli. Budeme. Budeme na čtvereček, na čtvereček. Pryč, pryč, no, musíme na šipečku. Šipečka. CCčka, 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 CCčka. Jo, CCčka. Jak to? O, díky. Byl jsem vytažen. To mě plátlo. A jsem se ani nevšel. Kolečko. Pozvedáme se a jdeme na kolečko, no. Cíčka na... Okay. Torment, Torment, zabijte Tormenta, zabijte Tormenta. Jo. A na kolečko, ke kolečku se posunout. A vidíte, jde kolečko, o. Pacha, zostaňte, zostaňte, nastaňte. 15%. To je hustý. Tormed na partě, Tormed na partě. Musíme pryč, pryč. Musím na šipečku, na šipečku. No, to je štrbí. A volka. Jo, tady nemáme kam už, no. Portál, portál je tam. Portál tam je, portál tam, vol. Ne. To dáme, to dáme, že se... Okej, okay, nevím či. To vedeš mě. Hodně štěstí. Ale jestli to. Tank to přežil, já přežil to. Jeden tank to přežil. Ono jak je to menší, to, jakoby ta hratelná mapa, tyhle, tak jak tomu říkáte, volka? A to je. A je RNG. Pěkný pokus. RNG, prostě ta volka tě posere úplně. Ne, tam to posere ty tormenti, že jo? My jsme neměli kam uhnout skrz ně. Jo, no. Těch tormentech. Mě to vyhodilo do Lancer, že jak ale... to vyhodilo ten, tak... Ten už... Ale jako díky moc, díky moc, můžete co vám dělat, jako díky vám. Jako. Žádné jako dávajte immobilize, stuny, nic. Jenom když mezi, jenom když jste jakoby mezi váma a krajem je ten torment, tak ho pušujte, ne? Tak jo, jako... ho vraceli. Jo. Žádný fíry tam nedávat. Mimo platformu. Vždycky musí jít, jakoby tím odhozením. No. Fíry dávat můžeš. Nemůžeš, jo. Nemůžeš, lebo on potom ho nepušněš, jo. On, jak je fírnutý, tak on prostě se ho nepušněš. Ne? Ne, jako... Ani den, není různej. Jako nějaký, jak jsem teda... No, stejně, musel bys to jednou pěnou, tak... dávat nebudu, ale fír tam mám od toho, abych občas přitáhnul lidi. Takže si to budu dávat nebudu. Jako teoreticky, ty ho můžeš fírnout, aby tak, aby šel ke kraji, jo, to ničemu nevadí. Skáčem. Ježiš, čem? Dobře. Ježiš, rezo, to glider. A já to dogladím. Já to healnem, to healujem. Volka, musíme jít na kole, na čtvereček, na čtvereček jdem. Ani neberte ten portál, co tam. By vás spálil. Kosa jede k nám. Už vemu, co ty na to. Trošku na střed jenom, kvůli volce.
Půjdem na šipečku, nebo jenom oběhneme tu válku, Dobrý. Staneme tady. Volka, posunout se k šipečce spíš. A zase za bose, ať nedostáváme damage. Tohle je právě nebezpečí toho kraje. Torment. Push. Tormenta. Zabít ho, zabít. Nice. Jako nemusíme být úplně ve středu, jestli nechcete jako... No mal bys mít na kraji, aby se to jednoduše pushovat jako. No právě. Ne, říkám, že když jsi úplně na kraji, pak ta volka je taková, když se tam najednou... Taková najednou, Torment je u nás. Zabít Tormenta, zabít. Push, jak máte nějaký. CC. Zachub do CCčka. Musím posunout, to srdíčko. Ta volka. Neberte ten portál, pokud jste blíž ke srdíčku, prosím vás. Torment na partě. Ještě... Zabij Tormenta. A push, jak máte někdo push. Pryč, CCčka. Ta volka mě zabila, protože tam to bylo oranžový a... A jdeme na čtvereček. Musíme jít na šipečku. Tak už na čtvereček. Už jak máte někdo, jo. Somluvám, ona jak dávala ten boss ty oranžový trojuhelníky, tak ono to vlastně se objevila ta, jak tomu říkáte, ta volka, tak se objevila na tom oranžovým. Volka, na kraj úplně, na kraj. Jo, to je to kraj. Proběhnout to. A prtele. Jej, au. Torment pryč, musíme jít na kolečko. Můžu se držit, mám 300. Aha, promiň. Tak jdem na šipečku. Promiň. Pusher down. No takže... Torment na partě. Je boba no. Pryč. Si. CCčka. Jdeme na kolečko. Torment na partě, jestli můžete nějak odstřelit, pryč, musím pryč, Torment umře. Musím pryč. Bude portál. Nebude. Můžem GG. Červený kola dělá Torment, když ho nezabijeme. Jo, když ho zabijeme na blbém místě. Když umře ne, jakoby na platformě, tak vlastně to tam zůstane, no. Dokud to neodpadá. Vždycky drapeš. Pořád drapeš. Já počkej, nejsem ready. Nemám tady tu věc. Dobrý, už jsem ready. Kurček. Skáčem. To by měl být dobrý, já jsem dál. No já jsem takovou mám cípl. Ale byl jsem na kraji. To se počítá. Ok, v pohodě. Tohle je taková prtěvoučka, no. Norma, ještě by to byl výrazkem. Asi vemu. Volka, musíme jít na kolečko. Já ji mám už. Bacha, tak a zpátky na kolečko. Torment, musíme se odstřelit. Zabít Tormenta. Volka, musíme jít na šipečce směrem. A zase zpátky na kolečko. Tormet na partě. Ne. Nesměr. Bič. Na šipečku. Au. Jo, promiň, beru. Pomovám se. Jsou permanentní nebo ty 3 minutový? A zmiznu, myslím. Tormet na partě, musíme pryč. Jdeme na čtvereček. CCčka.
CCčka. A musíme na čtvereček, na čtvereček jdeme. Na střed, na středu a pod povolce jdeme, jdeme na čtvereček. Denivku už nezvedneme. Tak možná někdo z... okej, okay, já se snažím zabít, ale nemám... No, než... Tak jdeme, jdeme na srdíčko, na srdíčko, na srdíčko, no, se posuneme. Můžeš se to vzít? Jo, už nemůžeme na srdíčko, musíme, musíme na kolečko, po kraji na kolečko. Ne, aha. Jsem chtěl pomoct Rayovi, tam byla ta vola, ty vole. To se vyprdí. Torment na partě, torment na partě. Asi to neudělal. Já nejsem jediný, vidíš Eva taky. Ty chtěla pomoct taky Rehovi, viď? Evi. Já jsem... z panika. Ne, oni mají plnou plno práce s tím, aby si hlídali ty staky, že jo, a toto. Hm. Takže... když jo, to je tam, ještě ptá se zase dvakrát, jo. Ty volky jdou vždycky... jakoby v posměru hodinových ručiček z jiných. Ne, ty jsou strany. Random úplně. Jsou random. Po druhýho stejná odpověď, je to random. No, já jsem to předtím neslyšel, ale protože, protože vždycky hlásí, jako jdem na kolečko. Cukře, vem si tanka. Jo. Jak se tady rozlišuje tam, co má největší potres? Ne, ten co si tady vezme, tady jsou dvě světýlka a jeden, ty si vezmou tanci. Já udělám uuuu a ona zde po mně. Nebo díky za vysvětlení. Skáčem. My snažíme jenom hlásit ty symboly, co jsou jakoby nejblíž. Jakoby ta nejbližší možnost, to je jediný. Tak, nejště tě není. Co zvednout? Jo jo, to je ten větší kruh, co nedává moc damage. Hele jo. Nevím, myslejte si. Ten kraj. Učistíme si to tady. Počítám, že bude volka teď ze strany, tak utečme s ním. Ej, aby si jí vzala, kdyby si kol... na střed. Můžeš. Jde nám dozad. Tak tady spát a... na šepečku. Jo, druhá volka do znova, stejně. Ne, nejp stejně. Jo, pánek je posunut. Trošku být ke čtyři. Tady běží Torment. Torment. Odstřelit Tormenta. Yeah. Můžete je přestat odstřelovat pryč, když to má dělat jeden specifický člověk. Jdeme na čtvereček, jdeme na čtvereček, na čtvereček jdeme. Zvednou tevku. Další Tormenta máte. A vy to víte. Odstřelit Tormenta, zabít Tormenta, volka, musíme jít na srdíčko. On by měl dotíkat, dobrý, dotíkal ten torment. Já promiň, beru, ježišmarja, to omlouvám. Torment na party, odstřelit. Zabij tormenta, zabte ho. Stojí to na mě. Zůstáváme tady, volka je dobrá. Můžeš. Budu CCčka. CCčka. Torment. Tormenta odstřelit, zase dostal fear od někoho. Já to nemám fear na Guardianu. Zapte toho Tormenta. No. Trošku se posunout. Posunout se ke čtverečku. Tak je to jednoduchý, feary dávají nekromancři, nikdo jiný, takže... Odstřelit Tormenta, odstřelit Tormenta, musíme pryč, volka. Volka, musíme na druhou stranu až. Kolečko, kolečko. Na kolečko. Můžeš si vzít, když tak. Firma je jenom nekromancer, jo? Jo, je to unikátní pro nekromancera, ale jsou i postavy, které to můžou... Pozor, Saifa tam jde. Torment na partě, zase dostal fíz, odstřelte toho Tormenta, odstřelte toho Tormenta. Je u kolečka stál. Zabte ho, zabij Tormenta, zabijem Tormenta. Dobrá, že jak mám toho Renegade, víš, tak ten taky občas dává tam ten strach. To si všiml. Musíme pryč, volka. Když se koukneš na fíry... CCčka. To je, aspoň od nás. Dobrý. Na druhou stranu zobereme, zkusme zobrat. Na čtvereček, musíme jít na čtvereček. Já jsem si to vzal. Pozvedat, ještě rychle a na čtvereček. Volka.
Bacha na kosy. Evi, teď dávej, jakmile budeš mít... Ale ty je. Torment na partě, zabijte Tormenta, zabij Tormenta. Volk je dobrá, stojte tady. Zůstáváme tady. Jo, beru. Ne, aha, neberu, nemůžu. Torment, tam jde. Torment na partě. Zabijte ho, než se vrátí. Musím, půjdeme směrem na šipečku. Snad už brzo zmizí ten torment, co tady byl. Vteřina, vezmu si to, jo? Pořádku. CCčka, torment na partě, odstřete tormenta pryč. Ale jde do toho kruhu, klidně do toho kruhu. Zabít ho. Půjdeme na srdíčko jdeme. Mhm. Veru. Mhm. A v středě, možná tuto. Torment. Odstřelte Tormenta pryč. Zabít Tormenta, Volka jede, musíme jít pryč od srdíčka na kolečko. Co mi tady dalo Firty, vole? Torment na partě. Ale někdo ti dal hento... Zabít. A jdeme na srdíčko. Nestojte před bossem, nestojte před bossem. Vždycky kraji poďať, když dojdeš ten... Volka, musíme jít k šipečce. CCčka. Toast. Hero? Na šipce. Úplně na středu, ty brďo, dobré. Kosa na partě. Musíme jít na čtvereček musíme. Oh. Oh, fuck. Jo, čtvereček. To už má 10%. Ne, úplně, bacha. To není záruka výhry. K srdíčku musíme. K srdíčku. Jo. A pak přejdeme zpátky. Torment na partě, zabij Tormenta, zabte ho. A musíme přijít zpátky na čtvereček. 5%. Full burst, co máte? Dodge tady? Cicička. CCčka. Jinak wipenem. Musíme dát CCčka. 2%. Zabítej. Torment tam je. Nevěřím. Už je to jedno. Já jsem neuměl, tyhle, a dělal jsem to, co mám. Normálně, to se dá naučit, ale sice jsem chcípl asi 4x, no, nebo 5x. Mám exku takovou. Ale dobrý, tyhle. Falco se přepnul. Díky moc za ty informace, jako ty, jak se jmenuješ, Beowulf nebo Beogus, jak tak? Prostě Beo. Jo. Prostě náš Beo. No, Beo. Fakt díky moc, tyjo. Vůdce. Super. Náš vůdce. Tak vůdce, jak už mu docházela trpělivost. Jo. Ale není to ani hodina, jako jo. Nachystáme se Jackala a kdo ještě dopůjde to, tam může jít Scrapper, ne? Dává super speedu. Mám to přepnout, jo? Jo. Budeš... Kdo půjde vzadu, ty? Falco a Zedník. Falco už se přepnul na heal. Dobře, takže já s něma půjdu vepředu, jo? Půjdeš vepředu, já se přepnu taky na heal a půjdeme to, když tak. Jo, já jsem heal, takže nemusíš se asi podepínat. Ne, je to lepší, tady je lepší víc healu, protože tady nepotřebujeme z toho damage. Okay. Je to tak. Vyvoláme se Jackala. Ti, co nejsou, Falco nebo... Zedník skočí 3x dopředu, dají jedničku, jak tam skočíme, tak Falco zapne, si promluví s Desminou a oni půjdou dopředu, s Desminou budou healovat a dávat jí super speedu, my půjdeme pomaličku dopředu, zabijeme každého enemáka, co uvidíme a na konci počkáme, nic těžkýho. Uvidíte to. Zaduje to na houby, ale vepředu je to v pohodě. 3x skoč, na Desminu. Držte se. Co? Mám být vzadu? Nemusíš, zatím nemusíš, tam jsou dva. Vypadáváš, Deninka. Jsou tam dva, když tak potom půjdeme. Jsou dva a my půjdeme potom pomoci, jak doběhneme na vrch, budou pomoct healeři. Může jít jeden, může jít dva. Deni, ready a můžeme jít na to. Na Jackala a skáčeme dopředu, 3x skočit. Smáčkou jedničku dáte štít. A už zapnou. A my tady budeme zabít enemáka, který se tady objeví.
zabít. Jsi říkal třikrát, ale mi to nechalo jednou a schodilo mě to z toho jackala. Protože oni to pustili, že? Oni to pustili. Portál tam je. Portál, použijem portál. Zabijeme dalšího enemáka, držíme se na partě, ať se můžeme healovat. Můžu podskočit portál dopředu, jestli chcete. Jdeme pomalu dál. Jdeme dál, dál. Jo, někdo to vzal. Já jsem se ho taky vzal, já jsem se pro něj vrátila. Nejlepší je se držet pohromadě, ať se můžeme healovat. Vyprodněte přes tu bílou pračku, tam mám na regeneration. Tady přes tu sragorku na zemi taky můžete teda slipnout s někomu. To je vše. Jo. Zabijte ho. Ne, za 20 až. Teď? Tady je to kousek nahoru, stejně. Nahoru. Až nakonec bude teďka. Jak jste na tom je vzadu, dobrý? V pohodě, jde jsme na má plný životy. Super. Tak Pavko je zkušený, ten to umí. To je taky veterán. Ten to failuje. Oh. Já jsem se nevešel do zdi, vole. To je jedno, pozbíráš si kuličky a oživíš se. Potřeba pomoct za do Falko? Nebo není potřeba pomoct? Dobrý, tak čekáme nahoře. Kdyby byl potřeba pomoct, tak tam půjdem. I'll do it. Uuuu. Pojď na značky. Vyběhneme. No nevím, jestli jsem tak rychle běžec. Já jsem došla jednou s tou desmínou, ty jako obdivuju je teda. No, tak tam je ten Firebrand je na to jako luxusní, no. Ježišmarja, vidím jako míra, ajjejjej. Si pozbírá kuličky, on je šikovnej. Už ne. Já už ne? Se nepozbírám. A když mu tam půjdete helpovat, už to asi jde. Jo, už jdem tam. To už není tak daleko. Jenom healeři jdou, nikdo jiný. Já jsem vzadu. No, jestli máte nějaký speed, tak taky jste tam mohli. Tak ještě odepisuju do toho, ty mu ptáš. Healeři nešikovní. Ty krásu, no to je pek, tohleto. Hrej, tady stojí včů. No, co mám dělat? Jakože, řeknu vám. Jako řeknu na to jednoduše, DPS nám jsou momentálně ukradený, ty ať si umřou. Tak to je jenom když je super speed, ne? Tak je to horší, protože ono nedostane. Portnul jsem se do volky. Která si tam zničení zobjevila. Já taky. Tak, skyscaly. Doprava, doleva? Jdeme doleva, doleva jdem. To jsou ty zelený? Mhm. Okej. Okay. Jdeme na kuličky nebo na ano, pavoučky? Ano, a na kuličky. Premiestni tě i naspäť? Jo. Oh. Jeden byl u mě a druhý byl. Osetla. Tady skoro žádnej dýmáš nedávej. Jenom prostě, běžte klidně auto ataky, musíme co nej... Čím víc dáme damage, tím víc padá zelených kuliček, zelený kuličky znamenají, že nám to dá damage a znamená to vibe. Oh. Musíme, F-ka si bude tankovat bosse, nikdo nestojí F-ky, pokud neřekne, že potřebuje pomoc, maximálně můžete pozbírat 3 kuličky, uvidíte to, jak máte buffy, nebo jídlo, tak tam uvidíte takovou vločku a víc jak 3 nemějte, protože jinak zamrznete. Asi všechno k tomuhle bossovi. Prostě na zemi jsou praskliny, v těch taky nestojte. Auto a tak sbírat koule, nic víc. Ano, maximálně 3, je to tak? Jo, maximálně 3. Fka nech je prvá. Fka ať se tam vezme a dáme damage. Ale zase ne, zase... Nebuď tady, jo? Zedníku, všichni... Vůbec u mě neboj. Vůbec u mě nebuď. Pokud všichni se držte u tagu, na té straně jde tak a sbírejte zelený kuličky. Stačí, aby tam stál jeden. Nemusí tam vás tam víc. Já když jste v downu, tak ho tam nevyskakujte, prostě tu kuličku vezmete, pokud budete v downu. On se tady asi nic netankuje. No tankuje, že jo?
On jde pod Cukříkovi, že jo? Aha, takže Cukřík tankuje. A co s ním mám sapný prostě? Běž směrem jak je ten Jackalův portál a stůj tam u toho bose. Já budu potřebovat. Zizi ho zvedním to prostě. A já chod preč, co bude. Já nevím, proč mi to dávnulo, ty brdě hnedka ze startu. A potřebuji tu druhou za mnou, aby někdo vzal. Tam už to, máš už tři? Jo, teď. Jo. A teď zmrznu, počkej. Tam tu se vezme Cukřík, co je tam vzadu. Jenom jeden v tom stojte, jenom jeden a bude tam stát Cukřík. Nikdo, nestažte se stát tam, protože nedostanete damage. Bude to stále damage, takže pokud tam nemusíte, tak tam nebuďte na té straně, pokud nebude potřeba vzít kulička. Nestoj v té prasklině. A mám ten kruh. Oj. Teď jsem byl mimo. Takovou nakazuješ kolik. Co křiku, já tě teď to vezmu, ten, ty už máš tři, já tě to vezmu tady ten. Počkej, už mám taky tři, aha, to je jedno. Já nestojím v ničom, ale umírám. Nevím, kde jste, já vůbec nevím. Oh, to tam nedává damage okolo sebe. Já nemám ještě žádný. Kam, co, jak, kdo? Boba jsou mý, nikdo mi nevzal. Tady količka, někdo tam stoupněte. Mám tři. Já nemám žádnou. Tak si stoupně máš... nějaké zelené, že jo? Já to nechci brát jiným, ale... V pohodě, to je jedno, vem to, pokud tam nikdo nestojí, stoupni tam. Dopredu asi k bosoliči, ne? Ne, tam může klidně stát, on si vezme tu kuličku tam. No tak to je dobrý. Jenom když Cukřík bude mít tři staky, tak si řekne, zvednout Cukříka, běž toho zvednout. A čo zdvíhneme, tak to FK dotankuje. Okay. Tady u mě nemůžu, jo, já už mám tři. Pohodě, já bych ho vzal klidně. Ho, jednu? Jakože můžeš klidně vzít, jeden. Když máš tři, ale zmrzneš. No jasnečka, to jako... ale mám dva, tak mezi tím jeden zmizí. Stůj tam, Zizi. O, ty nic zmrzneš, veď, kvůli mě, promiň. A jestli bych toho, tak jako není to kolik čeho bát, tohle bossa. Brzd bossa. Už můžem? Ne, ještě čtyři. Já už nemůžu vzít tady to i mě. Já taky nemůžu. Tohle je snad nejjednodušší boss, co existuje. Mhm. No. Takový víc. No, musíš vždy, po mě počítat do tří. Kulička tam bouchne, kulička bouchne. Musíš počítat do tří jako. A to je vzít kuličky a máme ho zabitýho. To je healer. Cukřík a FK. Pobrat kuličky a máme bose zabitýho. No, co jsem musel vyhovat tam? GG. Alebo portál zobrte tuto. Ani se nechcí. Pokud se nemůžete hnout, musíte relok. Chce někdo svést? A jak mám odejít zase normálně nad tou minimapou? Ne, DSK a tam dáš logout, pokud se nemůžeš hnout. Ale já se můžu hnout. Dobrý, tak dáš GG a spavneš se. Chce si doprojet na želově. Preskakal jsem to. Ty nechceš se projít na želově? Dívej, jak je velk. Nechceš se projet na mý želově? Chceš jí povozit, jo? A díky vám mi padl Ascended Longbow. Tak mám radost. No vidíš to. Postupte, nikdo. S jakýma statama? Jaký? Defender, nebo Assaulter, nebo... Assaulter, nebo Malicious. Takže tady u tohohle bosse, na damagem ho na 50%. Cukře, ty tankuješ, že jo? Prostě ti zrovna hodí, no. Ten má správně. Takže ty si ho vezmeš na platformu, která svítí. Jak boss bude mít 50%, půjdeme po pavoučkovi, zabijeme pavoučka. Na středu budou kuličky, ty vezmeme, hodíme je na tu platformu, domlátíme bosse na 0%, bosse healne, zase ho dáme na 50%, zase půjdeme na pavoučka a zase to naházíme na tu platformu, kde boss bude stát, která bude svítit. Tohle uděláme dvakrát, potom pět lidí půjde do zelené, do takové ruky,
kterou se dostanou nahoru, pozbírají tam, dejte mi pluska, pozbírají tam kuličky. A jakmile bude, jakmile ty kuličky budou pozbírané a uvidíme, že, že pár bude, toho bose bude naplno vpravo nahoře, tak toho bose můžeme zabít. Nic těžkýho. Vyhnout, boss bude zvracet, musíme se tomu vyhnout. Dává to damage. Ještě potřebujeme dvě pluska. Já tam dám taky plusko. Ještě jedno plusko někdo. Tak já tam dám. Dobrý, já bych si tě stejně vybral. To právě bylo jasný. Co dávají pluska, jdou teda jakoby nahoru? Jdou nahoru a ty, co jsou dole, tak budou dávat CCčka na posadu. A jilujou se zase, nebo sbírej se zase takovým tím způsobem jako u doma. Pryč to, jak zvrací, svítí tady platforma. Cukře, jde ho, stop damage, cukře, vem se na tu platformu. Oh fuck. Tady jo, stojí na ní, stop damage do bose, stop damage do bose. Na pavoučka. Teď budou kuličky na středu, pozbíráme je. Stoj v tom. A naházet je na tu plat... Naházet, no, mě downu, takže tam nebude dostatek kuliček. Budeme ještě jedno pavoučka. Máme jít dní, Ne, pavoučka, musíme zabít pavouka, skok. Ne, jak je to dlouhý. To bylo. Není, já bych chtěl zvednout, ale nemůžu. Když stojíte v těch blitkách, tak on vám dá hodně kondic. Jakože hodně. Zabijte toho pavoučka. Jednu kuličku už tam musíme hodit jenom. I got you. Hoďte tam kuličku. Zabít bose. Tak, cukr se přesune na další platformu. Zatím damage do bose. Do bose nebo pavouka teda? Do bose. Bose se dává tak na 60-50%. Bude skok. Tak, pavouka. Dobíte pavouka, naházejte tam kuličky. A jak bude další zelená, tak půjdeme nahoru a budeme tam sbírat kuličky. Pokud tam žádná kulička nebude, můžete letět z platformy, neměl by vás to zabít. Naházet kuličky na toho bose. Všechny tam musíte hodit, jsou tam všechny. Zabít. Ty tady objeví někde ruka, ti strali plusko, půjdou nahoru. Bude tady někde. Aka nabit to. Je ten padlou tam, kde byl boss? Tady bylo Spirita. Jo. Na Klaus Spiritovi. Těch pět lidí, co dalo pluska, budou sbírat kuličky. A Davy je na zemi. To tam nepošle, jo. My se ho zvedneme, bej. To je to, co on má rád, víš to. Když se si ho tím mrtvolou hejbet, jo. A teď to má dva. No, a on by to jinak stihnul do těch, do tý ruky, to je. Ještě nemám dostatek kuliček, musím. Budeme zabít zase pavouka a ti, co nebyli nahoře, tak půjdou nahoru. Aby pozbírali ty kuličky. A jsem mimo partu a dole. Zabít pavouka, zabijte pavouka. Hodně to tamhle zvíří, no. Děkuju. Tak. Naházet kuličky. 2, 3, 4, 5. Ještě jednu, jedna chybí. My jsme trefili špatně. Tak až bude zabít pavouka, je to jedno, že se ten boss healnul, vlastně ho zabijem znovu. A to, zabijte pavouka, nahytujte je trošku bose. To bylo vopo. Kuličky. Naházet to na to bose. Boss. Zabijte bose a ti, co nebyli nahoře, tak půjdou nahoru. Ještě jedna kulička. Ne, to je dobrý. Zabijte bose. Tak, k tomu štítu, ti, co nebyli nahoře, k tomu štítu. K tomu Lost Spirit. A pozbírejte tam kuličky. Kolik? Co tam bude? Pozbírej, co tam bude. Peť jako a potom tě to portně pojď. Nahoru, aha, jo, tak už. Dá se posouvat ještě, zabít bose. Jako se to sbírá, aha. Hezky. Mikrodouši, kučky. Už tam je vyzbíral, už tam, pokud tam už nemáte, tak běžte, tak lejte z platformy, ať vás to portne to. Už můžeme zabít bose, boss bude mrtvý. A portme jako takhle pryč, jo. A jak se první zpátky? Letíš z platformy a měl by tě to zabít. Počkej, nechal
Zabít bose. Zabilo mě. Zabít bose. Ježišmarja. GG. Až to tebe zvednu ještě. Děkuji. Já už jsem si zvyk, že to GG. Přitahování není support spell. Dáme ještě ty očička a budeme končit před důmem. Prosím, zvedni se. Rozdělit, no vlastně potom můžeme. Jo, očička. Očička. Jo, to v tom, v tý tam, v tý nejzce. Tam bludíš. Falko, ty seš Quicknessa, že jo? A Dabe, ty seš taky Quicknessa, že jo? Jo. Já vás přehodím. Na tohle nešahat. Tak, Falko tam dostane lieutenanta. A on se tam označí toho. A jednička půjde doleva, dvojka půjde doprava. Jo, z který strany na to koukáš? K tomu Jackalův portál, jak je tady, tak takhle. Chcem to dívat. Jackalův portál, jednička jde doleva, dvojka jde doprava. Tady, cukříkry, kdo je v jedničce. Pojďte se cukrovat. A když to hodí házet sám, alebo? Tady jsem kapoť. Jeden z jedničky bude házet. Tak. Z jedničku budeš házet. No, to stejně nebylo dobře. Já šel za světlem a to je nějaká příšera. A z dvojky půjde házet... Ray. Já můžem kutrval. Ray. Zedník. Nahází se tam dvě světla. Potom jak se hodí třetí, tak healeři si to budou brát. A budou to odpalovat. Nedávat stuny žádný. Protože to světlo dává samo o sebe stun, který vydrží dlouho. Musíme zabít stejně, jinak se budou doplňovat životy po nějaké době. Falko tam označí v jedničce. Takže abyste viděli, kde je. Já jako healer beru světla a odpaluju. Jo. Necháme tady dopadnout dvě světla, třetí si vezmeš potom, jak tady dopadne. Aha, někdo tam chybí od vás? Tu jsou pěti dole. Štěpánek je špatně. Jo? Já jsem až na druhou stranu. Jak to poznám, která grupa jako je? Už jsme v kombatě, už tam nepojdete. Dáme rychle GG, půjdem to ještě jednou. Tak si vůbec nevím. Až třetí, jo? Ty dvě dvou si jako nevšímám, počkej, kde vidím, v jaký jakoby jsem? Nalevo vidíš partu, nalevo. Nalevo nahoře, tady to? Jo, ano, tam vidíš jedno dvojku. Aha, to jsem neviděl. Občas je to dvojka, trojka, ale teď je to jednička, dvojka. Že by to rozděluje inteligentně, aby to bylo od jedničky. Takže ty se držíš vlastně nalevo, jak je Falko, Denivka. Pojď se cukrovat. Cukřík. Pojď sem, dostaneš sladkou odměnu. Poslouchej ho. Ale byl jsi na tagu, takže... Přičák. A tady u nás odpaluje Fka světla. Nepoužívajte sísička, nepoužívajte sísička. No to se ti řekne, ty krásný. No, to já žádný můžu... Žádný sísičku, nebo se nám přeportí. A vím, to se ti řekne. Dám šipečku. Není tak jednoduchý. No, jsem nedal šipečku, teď máš šipečku. Nelez po mně, kočko mizerné. To mám já kuličku. Tady, já nevím, proč to označoval tebe, když jsem měl označení obose. Nevadí, máš kuličku. Tak ještě jedna dopadne. A pojď to odpalit. Jedničkou. Tak si jo. A běž si pro další kuličku, hnedka pro další. A zase odpaluju. Jedničkou. Ty jsi dala dvojku. No to první jsem dala dvojku, no. Protože jsem, nevím, a tady ho. Tak musíme najít D boss, musím jít za šipečkou. Odpal to, Evi, odpal to. Už jsem to odpalila. Jo, tady ještě dvojko se odpaluje. No tak... Já jsem předtím házel, tak jsem házel ledničkou. Pojď tam, Evi, běž pro světlo. Odpálit, musíme dál. Tady vzadu. Pardon. V pohodě, jak však je to náš progres, že jo. To je to nebylo, jakože půjdem na kill. Všichni na sebe a jdem. Ale no tak!
nepoužívat CCčka vlastní, Evy odpal to. Nemáme setýlko, zase nám odportí. Ale jsou ti light thiefové. Ty můžete zabíjet. Já vím, já si je zabijím, akorát jsem ho měl natargetovanýho. Hází nám to kočičku, tam kde očička nám to házej. Tak, Evy, vem to. A běž to odpalit. A zabijet. Ale počekajme, no. Světýlko. Musíme počkat na nich. No ono to chvilku vydrží, Tady je vzadu. Ježiš, ten je velikej. Ten to vidím poprvý. Já se bojím, a je to on? Světýlko vezmem, tam on je nahoře. No, tak tam asi nebo tady zajdeme. A já jsem ho spadl. Aha, tak potřebujeme nám zedníku, mám ho. Tak jdeme jo, kočičku. A zedníku potřeba, aby se nám házel světýlka. Taky, nám. Dvojku, odpálit. A zabijet. Jo, to jako, že já mám hrazen na obě strany. Teď musíš na obě strany, my jsme umřeli. Já už jsme to umřeli. Ale zapl jsem to, myslím, ne? 6% tady tenhle má. No, my ho nezabijeme. Já se omlouvám, že jsem hodil trošku, ale hlavně to, jak jste byli vzadu, tak to tam pomohlo. A zedníku GG. Zkusíme to ještě jedno. Já nemusím dávat GG, když jsem mrtvá, je. Zkusíme to ještě jedno. Já jsem to úplně skoněl, ještě jsem tam házal stany, takže se omlouvám moc. Takže na dvou, jo? Začínáme. Dobře. No takže hodíš jedno, druhý, já to jedno vezmu a okamžitě házu, jo? Jo, tak jo, super, dobrý. Já jsem čekal na třetí. A pak no někde, on to někdo dělá na tři, myslím, no. Vemte si food check. To je static od statiku. Jo, ready check, dám ready. Každopádně tohle bude za mě asi poslední bossík. Jo, to je stejně, důma už nepůjdem. Jako, důma, děti už tady jančej, takže. Tohle jsou ještě takový rychlý peníze a jako dům je na dlouho, no. Na vysvětlování. Učení se. Si musím ještě propojit kartu dneska. A já už vám to tam odpálím. No, no už to, už jsem vyšel, no tak už musíš. Tak Evy, druhý se nachystej. No, mesetlo odportí se nám. Musíme ho jít, musíme sejpět, kde je. Jo, já jsem ho zase neoznačil. Uprostřed je. A tady někde vzadu je. Tady někde tam, vzadu. Ano, to zdí, ano, to zdí. Dobrý, já tam jsem světilka. Tak. Našli kluci, našli světilko. Tak, označit, označený. Můžem. Teď si běž pro další Evy. Přibrzdíme asi. Ne, může to zabít. Jo. Oni jich chvilku vydrží. Odpustil se nám. Aspetalito. Tady je, tady se dá projít. Potřebuje světlo. Au. Potřebuje světlo. Nemám světlo. Na koho to mám hodit, jako přímo na jedno? Na kuličko. Jo, ale... Pohodě, neboj, klidně to zabijete. Tam nějako... A zobrali nám světlo. Zabijet, já ho mám. Hodím vám tam doleva jedno, taky. On to chvilku vydrží. A oni se nehealnou doplně, oni budou mít trošku. Teď musíte zabijet a trošku zabít. Nahoře, jo, o, ok. Máte u něj světlo, teďka jsem vám tam hodil. Jo. Počkej, počkej, tady není on na straně, Aha. Tady je ta ploška. Malý like, ten další, jo? Ale to sem nemusíš si. Tady je to špatně.
Hilnul sám na druhé straně. Piče, no. Víme, no. Nemusíme, potřebujeme světlo. Světlo spadlo. Hodit to, toho na tak, hoď to světlo na tak. A už se hnilo. Tak. A. Jo, zober to druhé. A kde? To někde? Tady. Ne, já spadnu. Ale je to pozitivní, mám světlo. Dobré, máme. Odpalit světlo, odpalit světlo, ať nám neuteče. Furt potřebujeme světla, furt potřebujeme. Je tady furt potřebujeme světla. Hej, hodím tam nějaký světlo, to se bylo rychle. Paráda, GG. Nice. Dejte GG. A alt F4. A tady je bedínka vzadu, kterou si můžete vybrat ještě. Hnus. No a Duma už nestíháme. Dům není těžký, jenom je dlouhý na vysvětlení, protože je na pochopení. No. Má prostě daný pattern, jak se musí. Tak, Falko, děkujeme za pomoc. Díky. Děkujeme. Si pánovi taky. No ty vole, já jsem byl taková nějaká moc. Já jsem si to všechno nahrával, pak se podívám, tyjo, kde jsem tak nějak pochcípal, abych jakoby se podíval, proč jsem umřel. Tyjo. Jako vidíš, ale všichni zmatkujeme, to nedělej. To, ty jsi přišel do největského statiku, tyjo. To jo, no. A 1-4 máme víc na Yeti, no. Skráníky za rajdy, bylo to zábava. Já taky, no. Jo, děkuju. Čau. Zase příště. Čau. Ahoj, Dino. Už jde, můj pet prežil, keď jsem skočil k Doomovi. Už jdete pryč? Příští týden a mám druhý jar. To už všichni jdou spát, nebo jak? Už je 9, vždycky chodíme do 9 dojde. Aha. Odsujeme do 9, ono to je pak náročnější, když jdeš další časovou dobu. No mě někteří musí třeba do práce a tak. No tak to chápu potom. Akurát, tak. No mě někteří z nás tyjo, to zapínají tuhle hru jenom na ty raidy. Aha. Tady v tom Ascended Luku, co mi padlo, tak tady jsou dva sloty na tu jakoby Agony Resistance. To asi no, je to. Nebo to je. Aha, jo takhle, takže to je standard. Já myslím, že jsem speciální, tyjo, že mi spadlo něco dobrýho konečně. Tak nic. Tak no, jako pokud to nemá staty, který chceš, tak se dá změnit. Ty to najdi na Wikině a to jo, se dá ten Assaulter to mělo, tak jsem to dal přímo no, na to. No to vidíš, to je dobrý. Úplně super.